James Bond, Underwater Agent, nebo Agent, je hra tentokrát na Mega Drive, protože ta je na spoustu platform. Naposledy jsem ji hrál na Amize, tak jsem zvědavý, jaký to bude mít změny tady. A už vidím, že to bude mít trošku horší grafiku, už se mi to asi nezdá. Ale ta amigácká verze byla opravdu pěkná, to byla AGA verze, takže tam to bylo úplně nádherný, takže nic hezčího si představit asi nedokážu. Takže můžu to odstartovat. No jo, tady už je to takový hrubší, takže první mise je sebrat klíče, jasně, to už znám z minulé. Máčky fire. No. Je to takový trošku... Hele! To je trošku hrubší, co to má vej, tohleto tady. Tajný věci, já tam chci ještě nahoru, to už jako je všechno. Tak. Tady o to vlastně nejde, počkej, já si to musím naučit ovládat. Seberu to, jo, a klíčem odevřu tady toho kraba. Seberu. Ale cílem... Ježíš, já jsem vlezl do nějakého bonusu, jsem ani nevěděl, že tady je. Tyhle bonusy teda tady jsou normálně, to jo, ale že jsem zrovna tady v tom místě. To jsem teda nevěděl, to musím zpátky, tady mi ubejvá životnost, jo, tam je vpravo ta ryba. Takže musím rychle ven, tak. Já myslím, že všechny zachraňovat nemusím. Takže tady můžu jenom to projet. Abych se rychle dostal exit open, tak můžu do exitu. Tady jsou nějaký bonusy, já si ještě vemu. Tady mi zase chybí. Ubývá nějaká životnost. A tam radši zalezu. Jsem zalez tady do dalšího, to nevím, jestli jsem udělal úplně chytře, protože každá ta roura vede do nějakého jiného levelu. Kam jsem se to dostal? Volej nějaký tady bude. Musím, jo, to jsou ty dynamity, no, to je problém. Tady bude problém. Protože tady musím blbnout s dynamit. Jo. S dynamitama. A mám je dávat tady pod ty sloupy, abych tu ropnou plošinu zničil. Já jsem sebral toho. Toho prdělu. A myslel, že mě chce zabít. A ještě jsem tady žádný dynamit nenašel, takže já zkusím tady do díry. Aha, to vede dál, tamhle dynamit. Takže vemu jeden dynamit. Podminuju to. Takhle sem bych to měl dát. Tak. Jsem to podminoval a teďka potřebuji další. Tady je dynamit. A když to dám na tu samou, tak to už nepůjde. Půjde? To tady můžu podminovávat furt tu jednu, jeden ten sloup furt dokola. Jako dává to smysl, že ono se to nějak nezničí, takže není poznat, že už jsem to podminoval někdy předtím. Je tady další dynamit. A tady další. Že by to docela šlo. Já to tady podminuju. Ježíš, jak to, že mi to asi vybouchlo? Jo, mě došla životnost, nebo co? Já jsem si to asi... Ne, tak nevím. Já jsem si to hodil pod nohy. A zůstal jsem tam, takže mě to zabilo? Mám to tam dát a rychle zdrhnout. Ne. Tak nevím, co se stalo. No, každopádně, teďka... Jo, tady můžu do krámu. Jo, tady se to dělalo nějak s tímhle krámem, sakra. Že já jsem sem donesl něco jiného a vyměnil jsem to za ten dynamit nebo něco takovýho. No, to bylo jinde. No, tak teďka už se tady nic neobjevuje. Takže ještě bych řekl, jo, 3 a 4 mám. Takže ještě jeden dynamit sem dát. Což bude problém, protože nevím, kde je. Ten asi tady v té mapě už nebude. Takže já budu muset jít. Mě zabila ta oliheň, nebo co to bylo? Jo. Odebrali. Konec hry. Odebrali mi licenci. Ale já jsem se připojil. Takže znova.
Ježíš, on se mnou skáče, pust mě, sakra. Tak. Asi mi došel život, došla životnost příště, minule, když... Já když vylezu nahoru a jsem na suchu, tak mi ubývá... Ale tady je nějaký bonus. Ubývá ta ryba. Jak to, že tady ty dynamity teďka nejsou, jak byly minule? Jsou tady jinak. Tak. Takže já vlezu sem, tady si vlezu, vemu tenhle dynamit. Šoupnu sem. No, takže ještě tři, jo, nebo co? Je tak blbě popsaný. Prčic, teď jsem se tady šáhnul. Tady bude bonus jenom. Já teď to zkusím vyžrat. Takže ono mi to tady zabíjí. Já chci pryč. Já mám nula, já mám nula. Uf. Asi jsem to zvládl, takže teďka musím najít dynamit tady. Jo, a tady mě to nějak zcucne. Jak jsem se tam dostal teda? To jsou nějaký magnety, které mě tady přicucávají. No, sem se dostanu. Hele, on mi to doplňuje životnost. Tyhle ty vajíčka, co tady žeru. No, ale tohle mě moc nezajímá. Zajímá ten dynamit nahoře, no a tam se nevyskočím. No, takže tam nevím, jak se... Ježišmarja, teď jsem někde jinde zase. Tady si seberu písmeno. No, tam nevím, jak se leze. A tady potom bude ještě druhej a k tomu můžu... Jsem se naučil, jak se tam leze. Sice glíčovitě, jo, tady jich je víc. Tady mám tenhle ten. Odvezu ho tam. Mrsknu sem pod to. Tak. A už můžu jít do exitu. No, tak tady jich stačí míň, anebo jich je tady rozesetejch víc. A ještě vědět, kde je exit. No, tady je jo, tady je exit. Tak rychle pryč odsaď. Dobrý. No tak dámy, ze těch dynamitů muselo být míň, že... Protože mě to nestačilo. Jsem sebral všechny, co šly, a tady ty dva za těma magnetama jsem nemohl dostat. Tak dobrý, mise 4. Takže tady mám sbírat zlato. A už vím, kam ho mám nosit. Mám ho nosit do takové loďky nahoře. To jsem nevěděl. Aspoň myslím, že je to ono. Je tady loďka nahoře. Čekám, dejte mi nějaký zlato. Kytka ta je zlá, ta mě se žere. To je asi nějaký bonus. Mě úplně nebere. Ale nahoře bych mohl sežrat, kdyby to nebylo ve zdi. To by mělo dát životnost, jo? Jo, sežral jsem to. A teď musím dát bacha na ty kytky. Jsou zákeřní, co tady je? Díra dolů. Tebe sežeru. Aha, to mě zabíjí. Tak kde jsou tady? No, tohle asi nedám. Tady je zlato. Tady máme zlato. Odnesu, no, tady nějaký dědek. Takový pirát, tady musím nahoru. On je i tady. A teďka se musím dostat nějak do té loďky. Lepidlo ne, já jsem se ještě úmyslně vzal. Neby mě. Ale tady je taky zlato. A sem do téhle loďky. Tak, sem to hodím. Tak. Jo, tohle jsou teleportací kytky, ne houby. Teleportovací. Se dotknu a objevím se na jiný houbě. Ne, smrtelná kytka. A vypadá jako míru milovně. Sice má zuby, nebo co to je. Ale nechci do té kytky blbý, do prčic. Ježišmarja, nebo do té houby. A když se zorientuju, že jsem v houbě, tak... Ty tady klidně žiješ, zabiju tě a hotovo, hajzl papír mi dal. A, tak. Tady otravujou, tak zabiju. No, tenhle zabít nejde. Co mě zabilo? No, asi mi došla životnost. Tancující ta... Mrcha. Je, tamhle život asi, nebo co? To chci. Jak se tam dostanu?
Ježíš, zase mi to tady tancuje. Něco mě tady zabilo? To mě to, jako tím tancováním mě to zabilo. Půlku životnosti mi to sebralo. A teď si to jemu. Extra. No, zase mě tady něco tancuje, zase mě to zabije, že jo? Ne. Tak rychle pryč. Tady je nějaký teleport. Tohle zabiju a teleportnu se. Aha, jsem nahoře. A oni jsou tady znovu objevený, no, tak to se mě tady zabil zbytečně. Asi vlezu tady do díry. Počkat. Si beru s. Přiš nějaký velký, nejdeš ani zabít. No, mě tady zabíjej. Tomu říkají bonus, jo. Tady není ani východ. Kudy mám vylíst? Tady. Pusťte mě. Tak, už tam nechci. A tady, co je tohle? Zase obchod, sakra. Jo, tady, v tom obchodu, já tam můžu dát něco, když mám třeba dynamit navíc. A pak si za něj příště koupit třeba to zlato. Si myslím, že to tak funguje. Když, jo, když nemám to zlato. Sakra, kudy jsem došel? Někudy jsem šel do toho. Do toho vraku. Zase mě tady něco přizabilo. Tady ta další, tahle tečka mě tady zabíjí, když na ní vlezu. Tady jsou zabijácký. Volej. Sakra, jsem nějaký roztřesený. Volej, nechci. Do díry, jaký nechci. Tady ta díra. Tam taky nechci, do prčic, já chci. Já nenajdu ten vrak. Bojím se kytek. Tady. Ne, to není. Tak tady? V tomhle. No v tomhle ne. Tak já... No, žádnou věc nemám. A já jsem si vzal dynamit, já ho nechci. Ježišmarja. Vrať ho. Já jsem zbytečně vytáhl dynamit. Proč ho tam nemůžu vrátit? Já ho nechci, puste ho. No tady pustím. Čekaj, když tam přece vlezu a něco mám v ruce. A mám mi to doplňuje životnost. Mám as. Ale dynamit to už tam nevrátím asi. No tady mě zase zabije duch hnedka. Tak ho tady položím. No, jenže já nevím, kudy jsem se tam dostal, sakra. No, tady se můžu podívat nahoře, tady mě to zabíjí na suchu. To jsem z toho blázen. Tady je bonus určitě. To tady zase bude vraždit, no samozřejmě. Tady je esko, jak si ho teda vemu, když už jsem tady po 150. No, jsem skoro mrtvý díky tomu. Ležíš zase nahoru. Tak tudy dolů. No tady je shop. Tady je díra, ježišmarja, já ji neviděl furt. No tak to je potom těžký. Co tady potřebuji nějaký? Já jsem zléčený. No, extra život a všechno jsem si tady sebral, ještě tady mám zlato. No, stačí jenom najít vchod. Tak zase s tím hezky, tady zatím asi už jsem nebyl potom. Nebo tenhle level jsem rozhodně nikdy neudělal. Tak. A dolů, další zlato. Jsem další zlato, tady byla nějaká cesta dolů. Jo, tohle ta blbá, ta nikam nevede. Tak tam nechci. Tak zkusím ještě tudy. Tady je teleportační houba. Hele. Zase život, paráda. A ještě zlato. Tak a rychle zpátky. Tady, když se takhle portnu, budu nahoře. Jo, já se to ještě naučím hrát. Jo, tak. A dolů.
A rychle hledat dál. Ne, tyhle se mi nelíbějí. Tohle zabiju. Dal mi to nějakou botu, kterou jsem si nevzal. Tohle někam vede. Ježíš, ono to vede ještě dál. Tady byly věcičky, to chci. Bomba. To asi nechci. Ale sebral jsem to, no. Bylo to hodný. Ježíš, ono mi to bouchá za zadkem. Ne. Tam bylo zlato. Já když se rozkoukám, tak mě ta houba vždycky teleportne zase zpátky. No, tenhle ten je nějaký nezabitelný. Já chci pryč, já chci pryč. Tohle je slepý. Že tenhle mě zabije? Jak se ho mám zbavit? Nevím, asi to nejde. No, teďka nevím, kudy jsem... Ježíš, já jsem zahodil zlato. Do prčic. Co teď budu dělat? Když on tam blokuje duch. Zkusím to vzít horem. Já když se dám dolů a držím, tak on to zahodí. A tady je taky zlato, tak to jdu blbě. Oprčit. Čekat. Jdu dobře, žádný blbě. Tak rychle nahoru. Ne, ztrácený život. Nevím, kde mám životy. Asi jich mám nula už. Tak, teď se portnu. Exit open. A tenhle třetí je zavřený. A půjdu do druhého, protože by mě tady zabili a jestli tamhle to vlevo dole je nula životů, tak se chci ještě podívat dál. Takže jsem to dokázal. No počkat, já neznám misi. Já jsem to nějak odmáčkal, nebo co? Jak to, že to tam nebylo? Co teďka mám dělat? Zase dynamity, jo. Ale tady už to vypadá, že je to čistý, že jsem nikdo neleje ropu. Co to tady se mnou chodí za blbá? Agent. Jdu pryč. Tady se to odemklo. Vlastně, zabij mě, protože jsi naváděcí. Ještě, že mám vývoj další. Do prčic. Jsou ty magnety, co mě tam přisávají, takže rychle vlítnu sem. Počkat, to jsem zase tady. Já nevím, co s ním mám dělat. Čas si tady najdu, to je hezký. Sakra, co s ním? A tady je nějak málo nepřátel najednou. Se mi zdá. Sem bych asi neměl líst. Tohle je slepý. Mě zabije. No tady, co tady? Tady nic? Byl jsem zase tady, tak co když půjdu sem? Do té první. Hele, mise 2. Jak mise 2? Já chci mise 6. Ježišmarja, radioaktivní věci. Tady budou zase ty ryby, které musím navádět do bezpečí. To je ta nejhorší mise. Mise 2. To bych radši ještě hledal do další zlato. Vidí. A jo, něco bliká, to radši nechci, bombony budou hodný. Ty jsi zlá ryba, ale tady jsou hodný ryby. Někde. A tyhle ty radioaktivní věci, těch se mám bát. Tam nahoru nechci. Tohle si teda pozbírám všechno. Ale... medvěda si taky asi vemu. Sluchátka tam vypadly. Ale já jsem tady nepotkal ještě ani jednu rybu. Ježíš, já jsem na to zrovna šláp na tu minu. Ne, tak to je čas to vlevo. Jste hodný. Jste hodný ryby. Počkat. Nejste vy ty... Ne, nejste. Tady není ani jedna hodná ryba. Nějaký divný.
Že bych je měl všechny tahat odsaď, jo. Kde jste hodný ryby, sakra? Tady. Rybo, pojď sem. No. Tak, pojď. No, teď ji musím natáhnout až do toho exitu, kudy jsem přišel. Ona se může někde zaseknout. No, třeba tady. Tak, vlez tam. No, takhle tam musím natáhnout všechny. Tohle to nejde zničit. Radioaktivní odpad. Byla žraločí ryba, tyhle malý nevadějí. Takže opravdu všechny jsou tady, jo. Abych řekl, že minule to tak nebejvalo. Něco si vypiju. Ale hodná ryba, pojď. No, a tímhle způsobem je musím všechny... Hele, zubatá ryba. Natáhat zpátky. Už není úplně zábavný. Bych radši teda tahal ty dynamity a možná i ty zlata. Zlá ryba. Možná vyrostou. Pokud je malý. Hele, tady jsou dvě hodný. No, pojďte, dvě najednou nejdete, že ne? No, to by bylo moc. Tak, zase stejnou cestou, jako vždy. Cestou si tady aspoň můžu nazbírat nějaký věci. A není to zase tak daleko. Pamatuju si to horší. Tahle ta kytka, jak je tam furt na kraji, já vím, že mě zabijí okamžitě. Nebo hrozně rychle, ale... Nevím, jestli i v této verzi. Ten volej nechci. Ale přicházet na to nebudu, radši se tomu budu vyhýbat. Zlá ryba. Tu jsem teda netrefil skrz tu zeď. A tohle už by mohlo stačit, ne? No, exit open. No, ale kerej. Teď zase nevím, kde je exit. Nebudu týden zase hledat exity. Nebylo to... Buď to bylo tam na začátku, anebo to bude ještě tady někde, tady vepředu. Tady podívám. Tam je nějaká truhla. O, hodně peněz. Ani nevím kolik, jakých bylo hodně. Nic není. Tady ještě hodná ryba. Tady se to odemklo. Takže sem jdu. No, tak to bylo docela rychlý. Nějaký hratelný docela tohleto, tohle verze. Já mám na tyhle ty naváděcí ryby špatný vzpomínky, že to bylo hrozně nudný a tady to docela šlo rychle. Ježíš, zase jsem si to nepřečet, jestli tam něco bylo. Zase tady tenhle ten blboun. Lepza. Takže když... Hele, tady už se to odemklo, ten třetí. Takže já jdu do třetího. Mise 5. Toxický kanistry zase, jo. Mám... Aha, to jsou nějaký jiný. Mám sebrat každý kanistr a pustit ho do cesty nějaký žvejkačky, jo, což je. Ne, to není gum, to je boom. Nějaký plážový boom. Do cesty plážovýmu boomu. Opatrně s kanistrama může se s nima házet, ale ne něco. Asi mi bouchnou do ksichtu, když s nima praštím. A hlavně ať tady není ten naváděcí pablb. Tohle je nějaká lepka na tom nakreslená, to se mi nelíbí, ne, a není to ono. Já mám to sbírat. Nějakou kazetu mi to dalo. Asi jo, ale to je zlá ryba. Jste nahoře. Člověk. Čas. Ale to si to tady vyžeru. No, tady mě se určitě něco bude zabíjet. Tu bombu radši nechci. Dotknout se toho ničeho nechci. Já to asi musím... Jo? No, želva mě okamžitě zahryzla. No,
dala mi telefon, tak si ho vemu. No ale já to mám dávat na nějakou pláž? Dynamit si můžu vybrat, já nechci. Dynamit nebo nic? Nic. Já jsem to tam položil, že jo? Teďka už jsem si to tam uskladnil, no to je hezký. Takže to nemám, no. To jsem úplně nechtěl. Ale dynamit jsem taky nechtěl. Já to mám dát těm lidem asi, co tam chodí. A oni to sežerou, nebo něco se s tím stane. Uhni. Jsi nějaký vyjevený z toho. Říkali tam něco o pláži. Na to šláp a zabilo ho to. No jenže teďka jedno jsem si dal do domečku. Tady nahoře jsou peníze. No my zmizeli. Tamhle je teleportační věc. Tak použiju to na dalšího člověka. Chodí na kraji, Ježíši, smrtelná žába, no. Ale ne. To je nespravedlivý tohleto, když se dotknu žáby, želvy. Připojit se. O, hnedka je po mně. Tady vyžeru. Tam byl čas. To se hodí. Tady je taky čas. To se taky hodí. Ježišma, mě zabila zase želva. A teď už perfektně vím, co mám dělat. Ježiš, on mě odne. Pust mě, sakra! Já nechci. No ale... Já jsem to tam hodil, ale on to nějak nevidí. Ten blbec. Co to je? Jděte pryč, všichni. Ještě pták mě tady čape. On je naváděcí na mě. Ten blbec ani to neumí sebrat. Tak, jsem to hodil přímo pod nohy, no. Akorát, že jsem zebnul. Hele, peníz. 5000. Je tady, abych držel furt střílení. Že když se tady... Hele, ta kytka mě nezabíjí. Normálně, ta kytka mě nezabíjí. Mě tady zabíjejí ty pixelovatý kytky. Tohle je obrana, to si vemu. Zajímavý, že v každý hře je to jinak. Prčic. Že mám tu obranu, ta tady kosí ty želvy. Zhebnul, dobrý. No a teď potřebuji další. Tady jsem nějak něco někde viděl. Tady je díra, nevím, jestli do ní mám líst. Tamhle jsem to viděl. A se podívám ještě do díry, už jsem tam dlouho nebyl. To nemám, nemám. Dobrý, radši pryč. Tak tady se beru ještě tu poslední. Tamhle je velká díra. A trochu mě to přičmoudlo. Ježiš. Jsem tam ani nechtěl, jsem chtěl ještě se podívat do toho. No ale když jsem tady, sebral jsem nějakou rýkačku. Mně veme pták. No dobře, hodně k ním. Oni nejsou zlí. Ale pták mě tady dusí. Já se dusím na suchu. No tady bych tohleto sice mohl krásně brát, ale bych se potřeboval nějak... Já jsem vyléčený, aha. Já myslel, že jsem na pokraji smrti. Pust mě, ty ptáku blbej. No, tak přímo na želvu mě hodil. To nebylo dobrý. Nech mě, sakra. Já se mě pustí na tuhletu. Žiju. No, kolik ještě? Já si musím vzít ten volej, což jsem teda nechtěl. Teďka jsem tady celý takový klouzavej. No, tak já se veme, tady mě hoď, hoď mě tam dolů, tam potřebuji. Tady k tomu blbounovi, no ještě to nemám. Ještě pořád potřebuji další. Žravá ryba, tuhá, co to zajdělo. Jo, tady se něco odemklo, hele, takže já můžu dál. Já se tam bojím normálně jít. Aha, musím najít. To je tohle, jo. Divný. Já se tam bojím, protože nevím. A já tam asi jdu. Jestli tam bude zase ten naváděcí člověk.
Zvládnul jsem to, chtělo to 6, mám jich 7, tak v pohodě. Tak mě to dá, snad pustí dál. 7, mise 7. Musíš jít... Ježíš Maria, zase navádět nějaký bezmocný ryby. Ale to je jinde, to jsou nějaký polární medvědi. A arktický pasti a chobotnice. Tak tady jsem ještě nebyl. Oh. Konečně jsem v něčem úplně nový. Ne, tady jsou bomby, miny. Ježíš, pust mě. Čas si vemu. A chobotnice už je tady. Medvěda po mě hodila. Co je tamhle ten koník divnej? To byl nepřítel, aha. Tady mi dali zbraní. O, já mám speciální zbraní. No počkat, ale co tady mám dělat? Navádět nějaký... Který nevědějí si rady. Tam jenom chodí po suchu, jo. No to ne, tam se bojím, tam se nemůžu nadechnout. Tam jsem. Ježíš, to jsem nahoře zrovna. A tam byl čas. To nevím, jestli je nejlepší nápad tohleto. Hele, medvěd. Mě zabil. Aha, to jsem ho měl zabít já asi. Tak tady jsem asi skončil. Volej, nechci. Chobotnice tady blbne. Jak to, že se z toho dostala? Dostal jsem život, jo. Takže jediná šance, já musím počkat. Ještě bych mohl zkusit za lístcem. Jo, to je obchod, tak to ne. A tam nahoře byl ještě nějaký vchod někam. Jak to, že žije? No tak to je prostě nepřítel. Ale já tady mám dělat něco jiného. No ale nevím, nevím co. Jsem tady. To jsou nějaký sněhuláci. No sem bych mohl ještě. Eskimáci. Jsou nějaký zlí. Tak tamhle do toho sněhuláka ještě. Poslední věc, co mě napadá. Ježiš, já jsem se dostal nějak nahoru. Musím se nadechnout. Aha, on je to dobrý. Mi uchází ten vzduch. Ale když vlezu do vody, ty tady nebudeš střílet. Tak se to zase doplní. Že to není jako životnost, která mi zůstane dole. Že ono se tady potom strašně blbě skáče. Hele, tenhle vypadá, že je beznadějný. Já už jsem taky tu, hej. No, nadech jsem se. No, takže to musím po suchu vyskákat nahoru. Tady se nechám skoulovat. Tady s tím něco udělat. Tak. No a co s ním teďka? Já ho teda mám. Tady je teleport. No, to mě zase hodilo na sucho a přímo k němu. Jsem mohl udělat předtím a měl bych to bez práce. Já nevím kam. Tady to bude normální bonus. Ježíš, tahle ta turbo chobotnice. Se z toho dostane strašně rychle vždycky. S tím ani zabít. No tak já musím zkusit jít sem. No, tady je to na prd, tady mě to zabije. No. No, takže se ne, takže tamhle do té díry. Tam taky neprojdu teďka. Já nevím, kam mám nacpat tohle prdělu. To je asi taky normální bonus, no samozřejmě, že jo. Tohle si vemu, mi doplňuje plnou životnost. Tak já musím přes sucho to vzít, bohužel. Opravdu. Kachna. Jenže tam je ten medvěd blbej. No počkat, tady nalevo ještě. Co je tady? No tady by to možná, tady jsem byl původně, že jo. Že tady kdybych sem ho dal. Jo, ježišmarja, no tak to nedám.
Počkat, teď asi nevím, kde jsem byl a kde jsem nebyl. Jau, jak to? A už je po mně úplně? Game over. No úplně konec. No já myslím, že to stačilo, protože tuhle tu hru už jsem hrál na té Amize, jak říkám. Takže zbytečně, abych ji hrál, když je to vlastně úplně stejný, jenom to má trošku horší grafiku, ale není to úplně stejný. Je to podle mě lehčí a hratelnější než na té Amize, protože tady mi to nekladlo takový překážky a bylo to takový nevím proč, nebo jestli jsem se to za tu dobu už naučil. Takže to bylo lehčí. Nevím teda, co tam znamenal ten nepřítel, co mě pořád sledoval, když jsem vlez do nějaký tý další roury a myslel jsem si, že budu v dalším levelu, ale místo toho se tam objevil, neměl jsem vůbec, aspoň jestli jsem to teda neodmáčk, žádnou misi. A jenom jsem musel někam prolíst a zalíst do nějaký jiný roury. A celou dobu tam byl na mě naváděcí nepřítel. Tak to bylo divný. No ale jinak hratelná hra v pohodě. Až na ty některé nepřátelé, který tam lítají strašně rychle a strašně rychle mě zabíjejí a taky nechápu, proč nějaká úplně pixelovatá malinká kytka mě taky hned zabije. Ono mě to nezabije úplně instantně, ale strašně rychle. Takže já tam vesele jdu, omylem se dotknu nějakého pixelu v kytce a je po mně. Zatímco teda na Amize mě zabíjeli jiný kytky a tady mě zase vůbec nezabíjejí. Takže to nevím, proč je to takhle zlý. A nebo ten nepřítel, ta chobotnice, která já ji můžu zabublit. A ona se z toho dostane strašně rychle. Což by ještě nevadilo, ale ona tam lítá strašně rychle a ještě střílí. A když se mě dotkne, tak zase mě skoro okamžitě zabije, stejně jako ta želva. Jsou takový strašně nepřátelský nepřátelé, který mě hrozně ohrožujou. A no, si myslím, že by mohli být trošku hodnější. No. A potom taky teďka tenhle ten poslední level, tam to znamená, že já jsem musel vylézt na sucho. Tam se strašně blbě pohybuje, protože já když vylezu na sucho, tak za prvý nemůžu střílet. Protože bubliny dělám jenom ve vodě. A za druhý já pořád skáču na místě, jak jsem nějaká ta ryba nebo co. A když jenom držím, nebo co dělám, buď držím nahoru nebo střílení, teď nevím, myslím, že nahoru asi, tak jenom se začnu skákat vejš. Ale stejně je to takový strašně rychlý a blbě se to ovládá. Takže někam vyskákat, vzít tam toho tuleně nebo co to je a pak přes několik rour ho vzít zase úplně na začátek a vrátit ho tam, jako jsem lákal ty ryby. Tak je docela komplikovaný. Hlavně se pohybovat po tom suchu, protože já se tam taky nemůžu pohybovat nekonečně. Je to na vzduch, protože jsem ryba na suchu, tak mi ubejhová ten vzduch. A musím rychle zase vrátit zase do vody, abych se nadechnul. I když teďka jsem se nenadech úplně hned a nechci psem, takže nevím, jak to funguje. Podle mě je to nějak kombinovaný, že ten ukazatel, když klesá dolů, tak mi, když jsem pod vodou, tak je to moje životnost. Ale když jsem na vzduchu, tak to je můj vzduch a až to klesne dolů, tak pak mi to teprve ubírá tu životnost, ale nevím teda, jak je to zobrazený, když je to úplně na nule. Protože pak mi přišlo, že já jsem to měl chvíli na nule, pak jsem skočil do vody, a už jsem neměl plnou životnost, ale o něco mím. Takže se asi začnu dusit potom. Takže to takhle kombinovaný. No takže za mě pěkná hra, horší grafika než na Amize teda. Lepší hratelnost bych řekl. A nebo možná na té Amize, možná tam byly nějaké chyby. Divím se tomu, že tady změnili ty kytky. Že ta velká kytka, kterou jasně vidím, mi nic nedělá. A taková malinká ten pixel, ten mě zabíjí. Námi se mě zabíjela ta velká kytka. A i tak já bych toho zabíjení úplně odstranil. No, jako v pohodě hráno. Podle mě dost dobře hratelná. Když se to člověk naučí, co tam potom má dělat, kde jsou vlastně ty věci, které hledá, tak pak už je to mnohem jednodušší. Jo? Takhle, když tam musím všechno prolítávat a teďka nevím, kde co je a hlavně kam vede která díra, protože některá díra vede do dalšího levelu, do další části. A některá vede jenom do té bonusové. A když vlezu do té bonusové, tak tam mi ubývá ta životnost. Pořád, co tam jsem. Občas se můžu nažrat něčeho, ale když to nestihnu, tak prostě umřu. A často jsou tam hodně nepřátelé a ty mě ještě k tomu navíc zabíjejí. Takže to je takový nebezpečný bonus. A občas se taky stane, že já tam vlezu z jedné strany do toho bonusu
A abych z něj vylez, tak musím najít díru jinde. A ne, že se jenom vrátím hned, okamžitě. Takže o to je to těžší. No a když, ale potom člověk, když už to bude hrát víckrát a bude vědět, že tahle ta díra je do bonusu, tak tam třeba vůbec nechci, ale vím, kam přesně mám jít, do jaký roury, která vede do dalšího levelu, a potom, když už to splním, tak do jaký roury mám vlíst, abych byl v nějakém levelu, do kterého chci jít. Protože tam mám třeba na výběr 3 roury a můžu si vybrat. A podle toho mě to hodí do jiného levelu úplně. Jako úplně do další mise. No, takže za mě fajn hra. Já to teda zavírám a vylosu hru na příště. Takže to máme na Mega Driveu Jamese Ponda. Tak. Vylosuju, nejdřív odečtu posílení platform. A potom vylosuju novou platformu, ze který bude nějaká hra. Příště. Tak co pak to bude? A bude to NES? A tam bude problém, protože ten nevylosuju. Ten budu muset losovat složitě. Zkusíme, jestli se to už neopravilo. Takže tady dáme NESe. Myslím si, že ne. Minule jsem říkal, že jsem jim tam psal a oni mi odepsali, že to nefunguje, když tam chci vložit hodně řádků. Tak jsem jim poslal video, jak to vypadá. Ale teďka jsem se díval, na to video se ještě nikdo nekouk. Ale taky teďka je sobota. Takže jestli jsem to tam poslal včera, tak už jako tam nikdo nemusel být, ale... No nejde to, no. Uvidím příští týden, jestli na to někdo koukne vůbec. Takže já to musím dělat po staru, takže po 400 řádcích. Já mám tu zkušenost, že když někomu něco reportuju, tak on se na to dost často vykašle. Ale když se na to ptali, na další informace, to vypadá, že by jako s tím chtěli něco dělat. Ale třeba do Unreal Engineu už nereportuju vůbec nic. Hromada práce a nikoho to vůbec nezajímá, nikdo se na to ani nepodívá. Takže tam ať si to nechají, ty bugy. Ne, to jsem nechtěl. Znova. Počkej, on by to šlo nějak doplnit a já to udělám znova. Takhle přidat. Tak, teď si zajedu na konec a přidám tam další. No ale jestli to neopraví, tak si budu muset najít nový losovač. Nebo naprogramovat vlastní, ale to se mi úplně nechce zatím, ale nakonec to tak stejně asi dopadne někdy. Akorát nebude takhle asi točící dokola. Takže jdu vylosovat NESovskou hru na příště. Penguin Can Wars. To znamená, že to je něco japonského, když to končí na kun. To je nějaký dítě tučňáka a válka s nima. Tak to jsem nehrál a neznám. Ale rozhodně to bude něco tučného. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si vybrat platformu, kterou podpoříte, a ta se bude častěji losovat, až mi bude fungovat pořádně to losování, tak to bude lepší. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště na NESu budu hrát nějakýho tučňáka, malýho zřejmě. Nebude to dospělej tučňák, bude to malej. A bude tam pořádat nějaký války. Asi. Tak uvidíme. A ještě by mě zajímalo, proč jsem nezapnul obraz toho losování. To já už jsem viděl, že to bude fungovat blbě, tak jsem to radši ani nezapnu. Tak příště po tučňákovi už to snad zapnu.